Teď dobrý, teď je vždycky vypnu Jo, a na aha. konci ji zase zapnu. Tak OK. Takže takhle, a teď už poběží ten timer? Teď už to natáčí. Jo, teď Už to natáčí, takže můžeš. Jmenuji se David Tupík, kvalifikace na Bohemian Throwdown, workout 26 a kategorie Elite/Sport. A koncept. Yes. Jo, super. Jo, je tam 30. Já si tam dávám 10 vždycky. Ty to máš půl minuty. Tak pojď 20 box jumpů, 16 a 12. Budu ti počítat, jo? 10, 5, 4, 3, 2, 1. Můžeš. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 16, 1, 2, 3, 4, 5, dopínej, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 a poslední. Skvělý. Jedna, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 12 a znovu, pojď. 1, 2, 3, 4, 5, pojď, 6, skvělý. Pojď veslo. Pojď, máš minutu a půl, pojď. Skvělý. Dejchej. Jo. Máš ještě minutu. Skvělý, dejchej. Čtyřicet vteřin. Třicet. 20, 15, 10, 5, 4, 3, 2, 1, 30 kalorií. Skvělý.
Super, dejchej. Ještě 30 vteřin. Jo? 10, 5, 4, 3, 2, 1. A pojď, můžeš. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 a 20, poslední. A pojď. 1, 2, 3, 4, 5, skvělý, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 a poslední. A potousy. Pojď, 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 pojď. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 4. Nádech, výdech a pojď taky nohou. Hop. 1, 2, 3, 4, 5 a poslední. A pojď, pojď, pojď. A tahej. Ještě minutu a čtvrt. Skvělý. Dejchej. Ještě minutu. Pojď, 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 tahej, tahej. Ještě 40 vteřin. Výdech. Ještě 30. Pojď, tahej, tahej. Skvělý, pojď, pojď. Ještě 20. Tahej. Skvělý, pojď, 15. Pojď, pojď, pojď. Skvělý. Ještě 5, pojď, pojď. Ještě jeden zátah. 4, 3. Skvělý. Pojď, dejchej. Ještě 40 vteřin. Pojď 20 vteřin. Jo, to není moje, ty vlastně. Pojď 5, 4, 3, 2 a můžeš. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20,
poslední 2. A poslední. Pojď na ty výpady. Pojď, krásný. 1, 2, 3, 4. Pojď. 5, 6, 7, 8, Dechej. 9, výdech, 10, 11, dejchej, 12, pojď poslední 4, pojď, nádech, výdech a pojď 4. Yes, pojď. 1, 2, 3 a poslední, pojď. 4, skvělý. Nádech, výdech. Pojď. 1, 2, 3. Nevadí, pojď, po jednou klidně, pojď, nevadí. 4. To je ono, a hned nahoru. 5. Rovnou. 6. 7. Pojď. Yes. To je ono, výborně, pojď. 8. 9. Poslední kolo jde. Pojď, 10. Pojď poslední 2. Pojď. dělej, hop. A jeden. Ještě jeden, Pojď. Pojď, dělej. Pojď a hůl to. 45 sekund. Dělej, 45 vteřin. Poli. Pojď, tahej. Yes. Pojď. Až 30 vteřin, 35 vteřin, pojď. Yes. Pojď, 30. Tahej. Pojď, 25 vteřin, tahej. Super, pojď, kousni to. Pojď, 15 vteřin, dělej. Haber. Nohy. To je ono. Pojď 10, dělej. Pojď 8, 7, dělej.